Aneta Hrudová ze společnosti Viagood. Dobrý den. Dobrý den. Programování, kódování pro dobro. Co si pod tím můžeme představit? Náš projekt je vlastně mezinárodní platforma, která využívá výhody sociální sítě. A my vlastně mobilní aplikací, která je pro lidi, kteří chtějí především pomáhat chránit životní prostředí, ale také zachraňovat zvířata nebo pomáhat lidem v nouzi. Naším cílem je vlastně jakoby na jednom místě virtuálně stmelit až miliony lidí, takových, kterým vlastně není cizí pomáhat a chtějí změnit náš svět lepšímu a není jim jaksi lhostejná budoucnost naší planety. Takže je to takový Facebook dobra. Ano, dalo by se říct, že ano. Vlastně v dnešní době používáme mobilní aplikace v každodenním životě pořád, ať už pro zjednodušení našeho života, nebo pro zábavu, pro vzdělání. A naše mobilní aplikace, nebo náš projekt Viagood, vlastně aplikuje všechny tady ty tři aspekty, kombinuje je. A my si myslíme, že vlastně technologie v dnešní době jsou jako hlavním hybatelem nějaké změny, proto jsme se rozhodli využít mobilní aplikaci jako tento nástroj. Proč jste ho vytvořili, nebo respektive byla nějaká inspirace, že jste se vůbec do toho pustili? Tak já jsem vlastně do projektu nastoupila před 2 lety, on už byl rozjetý, ale zakladatelem je pan Michal Valta, který byl úspěšným podnikatelem, pohyboval se na poli hlavně realit. A v roce 2012 měl těžkou autonehodu, po které vlastně tak nějak se mu převrátily priority a nějaký pohled na svět. A chtěl udělat něco smysluplného a dobrého, čím vlastně lidé mohou pomáhat. A tím pádem vlastně vznikla tady ta iniciativa. Samozřejmě od toho roku 2012 byla dlouhá cesta, kdy on musel samozřejmě vytvořit nějaký ten koncept, potom tým vlastně těch programátorů, najít vlastně lidé, kteří v to budou věřit, investory a tak dále. Takže teprve v roce 2016 vlastně byly jakoby jemné obrysy toho, jak to bude vypadat. A potom se vlastně spojil s vládní organizací Czech Invest, která mu pomohla vlastně rozjet projekt v Americe. Takže dalo by se říct, že to vlastně bylo na nějaký popud nespokojenosti s chodem věcí na světě. A určitě tato doba, kdy se hodně mluví právě o nějakých iniciativách na záchranu vlastně životního prostředí, což můžeme vidět všude kolem sebe, tak to tak nahrávalo tomu. Mm-hmm. Proč jako hodně se angažujete v USA? Proč v Americe? Proč ne třeba v Česku? Protože Češi, aspoň si myslím, jsou relativně velcí donátoři nebo dávají na takové věci peníze nebo cokoliv jiného. Tak proč to tak bylo? To určitě ano. To jsme třeba mohli vidět teď naposledy, jak se lidé v České republice umí semknout a pomáhat například pod katastrofě na Jižní Moravě, kdy opravdu ta solidarita byla obrovská. A i když třeba v České republice někdy na poli těch neziskových organizací můžeme vidět třeba nedůvěru lidí v ně, a my jsme však chtěli chtěli jsme prostě mít globální dopad a ty Spojené státy i v rámci těch technologií, jo, toho aspektu, nám vlastně připadly jako nejlepší. Mm-hmm. A všechno komunikujeme v angličtině, takže to publikum je potom samozřejmě rozsáhlejší. A jakási taková dobročinnost, charita a dobrovolnictví hlavně je třeba ve Spojených státech jako velkou tradici a je tam to zázemí prostě úplně třeba někde jinde než v České republice, takže proto ten projekt, hlavně ten globální dopad se nám líbil. Uh-huh. A jaké máte vůbec, řekněme, krátkodobé a pak nějaké dlouhodobé cíle? Kam se chcete dostat? Vlastně hlavním z těch krátkodobých cílů nyní
pardon, je vlastně na App Store teď představit novou upgradeovanou verzi aplikace, kde máme prostě spoustu inovací a novinek. Zároveň pracujeme na Android verzi, která by měla být hotová v lednu příštího roku, což pro nás bude velký krok, protože se to zase dostane k širšímu publiku. Doteď jsme vlastně fungovali jenom na Apple. A nyní procházíme ještě dalším vlastně investičním kolem, takže opravdu je to na všechny strany hodně práce. No a jinak z těch dlouhodobých cílů je samozřejmě jako konstantní růst. A chtěli bychom určitě se otevřít i tomu evropskému trhu a když všechno půjde dobře, tak i vlastně víc teda působit i v České republice, kde vlastně nyní se angažujeme hlavně ve spolupráci s nějakými partnery. Například minulý měsíc jsme spolu s Univerzitou Palackého, Czech Investem a neziskovkou Czechitas pořádali vlastně konferenci pro vývojáře v Olomouci, která měla docela dobrý ohlas, takže už teďka třeba plánujeme příští ročníky, takže se spíš budeme angažovat v tom třeba vzdělávání a právě v povědomí u těch vývojářů. Mm-hmm. Jak tento váš projekt funguje biznisově? Vy jste zmiňovala, že máte i nějaké investory, ale jak to chcete nějak právě zkomercializovat, protože předpokládám, že chcete, aby to mělo nějaký business model, nebo to má? Je pravdou, že máme teda zatím investory. V naše vize vlastně věří čeští investoři, kteří nás v několika investičních kolech vlastně během těch let podpořili více než milionem amerických dolarů. A samozřejmě se nebráníme ani těm zahraničním investorům. Naši investoři samozřejmě jsou jako i z toho filantropického hlediska jako se o to zajímají. My jsme zapsáni jako nezisková organizace a vlastně jediný ten jakoby zisk je z toho transakčního fee. Jedná se vlastně o aplikaci. Můžete jednoduše vysvětlit, co tedy ta aplikace umí? Když vlastně vejdete do té aplikace, tak tam najdete 40 takzvaných COSIS. My tomu říkáme COSIS, ale jsou to vlastně oblasti té pomoci, kde vy můžete vlastně podpořit nějakou dobrou věc. Ať už se jedná například o záchranu deštného pralesa nebo čištění oceánu od plastů, až přes vlastně třeba ty zvířecí COSI, kdy můžete zachraňovat lední medvědy nebo lvy. A až vlastně po ty sociální kózy, pomoc lidem v nouzi, seniorům, dětem, matkám, samoživitelkám a tak dále. A vlastně každá ta kóza je podrobně vysvětlena, je tam nastíněn vlastně ten problém, ale hlavní je pro nás, že vlastně je tam určeno ten návrh toho řešení. To znamená, že my chceme vlastně pozitivně motivovat ty usery, aby viděli ten reálný dopad. A měli z toho dobrý pocit, že ví, kde ty peníze přesně pomáhají. To znamená, že i vlastně na této bázi vybíráme ty neziskové organizace tak, aby v té dané oblasti oni našli to nejlepší řešení s tím jakoby nejideálnějším dopadem. Samozřejmě my nestavíme to jenom na jakoby donacích, podpoře těch daných kóz, ale vlastně, jak už jsem říkala, máme takové tři aspekty. Jedním z těch důležitých aspektů je to vzdělávání, takže nejenom, že jsou tam vysvětlené ty problémy, ale třeba tam dáváme každý den tipy praktické, jak mohou lidé třeba v každodenním životě prostě pomoct životnímu prostředí. A jsou tam vlastně novinky z celého světa o tom, co se třeba děje v těch kózách, které vás zrovna zajímají. A je tam určitě i ten zábavný aspekt, kdy jsme se snažili tam přidat i různé jakoby zábavní prvky, to znamená, například vyzbíráte různá ocenění za to, jak v té aplikaci fungujete, můžete si tam napřátelit lidi, kteří třeba podporují to samé, co vy. Takže je to opravdu
jako kombinace tady těchto aspektů. A teďka, jak jsem říkala, tak budeme mít vlastně tu upgradeovou verzi, kde novinky vlastně budou, že můžete i pořádat eventy v té svojí lokalitě, to znamená třeba jít sbírat odpadky do lesa nebo nějakou přednášku, promítání filmu, ale i vlastně podepisování peticí. A vy jste se už i nějak jako podíleli třeba, jak už jste zmínila, to, co se stalo na Jižní Moravě kolem těchto tornáda a podobně, který tam zničil několik vlastně vesnic. Máte už i takový konkrétní případ, že jste pro tuhle třeba danou věc nějak se angažovali právě v rámci té vaší platformy nebo té aplikace? A v České republice bohužel zatím ne. My totiž všichni, tím, že jsme vlastně zapsaná nezisková organizace jako americká, tak zatím tam máme vlastně jenom americké neziskovky. Takže spíše se angažujeme tam a zatím pracujeme teda jenom tady s tímto modelem, ale v budoucnosti, jak jsem říkala, tak bychom určitě to právně chtěli vyřešit tak, aby jsme mohli vlastně reálně pomáhat i s dobrovolníky třeba na těch eventech i tam. Ale bude to dostupné celosvětově, takže pokud vy budete chtít vytvořit event v České republice, tak to bude možné v té nové verzi. No a mohla byste říct, o co je, řekněme, jako největší zájem, co ti lidé, kteří to používají, jako nejvíc tam vyhledávají, nebo jaký způsob pomoci? Většinou se jedná o kózy třeba, my se hodně zaměřujeme na to životní prostředí a jedná se většinou o kózy, kde vy úplně nemůžete třeba pomoci jako opravdu reálně, jo, že třeba záchrana slonů je taková jako třeba pro lidi z České republiky nebo i vlastně pro americké uživatele je to takové jako úplně nedosažitelné, takže spíš jsou vyhledávané kózy, kterými můžete jakoby takhle pomoct na dálku, protože například v té Americe to dobrovolnictví například pro bezdomovectví je hodně rozšířené, takže potom ti lidi vlastně pracují spíše jako ve svém volném čase na těchto kózách, takže spíše jsou vyhledávané buď ty zvířecí kózy, anebo potom ty environmentální. A to znamená, jako, že člověk tam třeba může jako posílat nějaké peníze, nebo takhle to funguje? Ano, jsou tam vlastně donace a vlastně naším zprostředkovatelem jsou ty neziskové organizace, které jako pečlivě vybíráme tak, aby ten dopad tam opravdu byl vidět. A protože se vnímáte jako, řekněme, globální platforma, jak to máte třeba s nějakou lokalizací, myslím tím jazykovou, máte to v angličtině, ale třeba říkala jste, že byste někdy chtěli i více v Česku působit, tak chystáte i nějakou českou mutaci, nebo německou, nebo čínskou? Samozřejmě nad tím přemýšlíme, ale je to hudba budoucnosti a samozřejmě ten vývoj trvá dlouho. Takže určitě jsme nad tím přemýšleli, chtěli bychom do Evropy a i jako nějakou českou verzi, ale je to opravdu hudba budoucnosti. Nebavíme se ani o příštím, ani asi o roce 2023, ale spíše dále. Dobře, to byla Aneta Hrudová ze společnosti Viagut. Děkuji moc za rozhovor. Také děkuji.